Ajeje, dámy a pánové, ajeje. Tak vás tady opět vítám u dalšího dílu z hry R6, tentokrát u rozehraného zápasu. Vybírám si svoji první postavu, pana Démona. A já doufám, pokud jste viděli minulý díl, jakože asi jste viděli, tak nebylo to úplně ideální. A já se obávám, že dneska to nebude o nic lepší. No nic, uvidíme, jak nám to půjde. Já doufám, že trošku lépe. De facto. Za pana Démona jsem si už trošičku zvyknul, takže snad... Aspoň jsem, jakože, když si to vezmeme takhle, budu k vám naprosto otevřený a upřímný, vážení diváci. Tak nějak jsem už pochopil jeho abilitku, tak nějak jsem pochopil, jak bych ji měl využívat. Potíž je v tom, že jsem pořád nepochopil svůj vlastní podělaný aim. Takže tohle budeme muset trošičku zlepšit. Já jsem minule říkal, že ten ACOG je pro mě dost strašný, takže uvidíme, třeba se na to zvyknu. Celkem krátká doba uplynula od prvního dílu, nebo od posledního dílu, tak. Takže nečekejte nějaké exkluzivní, super čupr, ultra nadupané tady killy. Nejsem master, opravdu zatím ještě ne. A bávám se, že to bude ještě nějakou dobu, rozhodně pár dílečků trvat. A já teďka už přestanu kecat tolik. Protože teďka se chci soustředit, jo? Takže pšt, dámy a pánové, pšt, pšt. Tak to je... úžasné, ty kráso. Yes! Úžasný tým. S úžasnými lidmi hrajeme. Oh, jo. Škoda, že jsem si dal jenom assist. Už jsem se zaradoval, že konečně kill po nějaké době. Ale ono pred. Výborně. Takže znovu. Jo, moment, my teďka bráníme. Tím pádem. Jak bych to teďka udělal? No nic, uděláme klasiku. Uděláme úplnou klasiku. Je, co to bylo? Dobrá teleportace tady. Reinforce mu to máme, takže není čeho se bát. Já si půjdu hlídat nahoru. Nebudu to tady kempit, to mě zas tak nebaví. A navíc se potřebuju nějak rozehrát. Mohl jsem si zahrát to, že? Deathmatch. Ta roke by mě začíná solidně štvát, teda. Tak, co bude, panáčku? Je to tam, škoda, že ten další kill nebyl můj, ale tak nevadí. Dobře nás odhazoval týpeček. To se musí nechat, pane. Mám chuť normálně teďka, když jsem to viděl, zahrát za štítaře po dlouhé době. Strašně dlouho jsem nehrál za blice, ani za montáně. Ten montáň by možná... zkusím ho schválně. Jakmile potom budeme útočit, já si ho s chutí vezmu. Já bych si to reinforcenul možná tady, jenom ať se mám za co schovat, když tak.
Tyjo, ta přípravná fáze je opravdu strašně kratoučká, tyjo, to mě překvapuje. Dřív to bylo delší, ale tak vzhledem k tomu, že spousta věcí už je jako reinforcenutý, když začínáte, tak zase takový problém bych v tom jako neviděl. A je. Ale no tak, to jsem mohl tam hodit dál kousek. Prečic, to mě štve. Tak já se to tady ještě reinforcenu, bez tak to tam někdo hlídá. A já je zkusím oběhnout. Doufám, že to není glas. No, paráda. Aha, to nebyl náš dron. Teda jejich, to byl náš dron, ale ne jejich. Ach jo, Bariku, nauč se mluvit. No, hned to jde líp. Hlavně to nesmím zakřiknout teďka. Jinak, přátelé, pomaličku, ale jistě, tak občas jako si zkouším zahrát Call of Duty. Modern Warfare 3 teďka hraju. Mulťáček, samozřejmě. Pak samozřejmě ještě Warzonky. To znamená, Rebirth Islandy mě fakt jako teďka poslední dobou hodně chytly. A Warzony, klasický Battle Royale, to úplně nemusím. Zjistil jsem, že asi nejsem úplně ten člověk, který by to jako jel pořád v kuse. Já mám rád právě naopak, když máte tu možnost, jako některou tu chybku, kterou uděláte, potom napravit. A že si aspoň trošku jako zahrajete nějakou dobu, ne že 10 hodin chodíte po mapě, sbíráte zbraně a pak vám někdo dá hlavičku z 2-kilometrové dálky. To není úplně můj styl. Takže Rebirth Islandy jsou pro mě úplně jako... úplně zbožňuju to, baví mě to a kdybyste někdy chtěli natočit díl z Rebirth Islandu, není vůbec problém. Teďka nedávno tam byl High Trip, takový eventík, který byl ještě lepší než klasický Rebirth Islandy a to mě jako, to je škoda, že jsem nenatáčel, to je velká škoda, protože byl skvělej. Doufám, že se za nějakou dobu, za nějaký čas třeba opět objeví. Mě by to udělalo velkou radost. Ty High Tripy. Protože byly skvělý. Vy jste tam sbírali takový gumový medvídky, který vám dávali nějakou abilitku. Buď jste viděli enemáky červeně, nebo jste měli rychlejší nabíjení. Bylo to úžasný. Hlavně, já jsem vždycky sbíral ty červený, právě kvůli tomu lepšímu vidění těch enemáků. A to bylo... to bylo prostě úžasné. Hodně jsem si to užíval, hodně. Tak ale borci jdou asi úplně někudy jinudy. Bych si měl dávat bacha. Tohle mě nedělá vůbec dobře, že vůbec nevím, kde jsou. Týpečci. Fuj, já jsem se tě lekl, Miro. A Miro, ty bys měla zůstat se svým jako... hlasitým krokem jako někde jinde, jo? Prčic, a už se to tady rozjíždí. Tak pojď. No, paráda. Ha. Výborně. Co? Já jsem první. Yes. Já jsem první. Tak what? Cože? Nerozumím, ale jsem rád. Děkuji mnohokrát. No a my jdem teda na další zápas a snad to bude jenom už teďka čím dál víc a víc, rychlejší, lepší, více kilovatější, méně smrtelnější. Abych pořád jenom nehrál za Wardna, zkusíme něco více společensky přijatelnějšího pro náš tým, takže možná doktor by mohl být fajn v tomhletom a já samozřejmě... Ne. Oni dali zpátky ACOG na MP5? Proč mi to nikdo neřekl? Proč mi to nikdo z vás, diváci, neřekl? Tak teďka už vím, koho asi budu mainit. Už asi tuším, koho budu mainit. To mě vrací úplně zpátky do starých dopišek z roku 2020. To bylo úžasné období, kdy můj kanál tak nějak se začal pomaličku rozjíždět. Ale hergot... I můj skill se začal rozjíždět, který pak nakonec vyhasl jako
stejně jako můj počet zhlédnutí na ostatních hrách, ale Eikok u MP5 je zpátky. No tak dámy a pánové, já dneska mám neuvěřitelnou radost. Ach jo, tak tohle jsem dámy a pánové nečekal. Eikok je zpátky u MP5. Prosím, ještě jednou, Eikok je zpátky u MP5. Ty krásou, hned mám lepší den. Dneska mám úžasnou náladu teda z tohohle. To mě teda dělá dobře, já hned na oslavu, po tomhle díle, na oslavičku si půjdu dělat kafíčko, protože tohle se musí zapít, dámy a pánové, tohle se musí oslavit. Takže, no moment, to je dobrý nápad. Ne, já ten ostatní drát nechám asi tady. Ať je trošku potrápím, hošany. No a půjdu to zakempit asi dolů. Doufám, že teďka tu abilitku teda využiju lépe, protože umřel jsem hned na začátku, takže jsem nestačil využít ani Eikok, ani abilitku. Omlouvám se, vážení teammatei, příště si to pohlídám lépe. Ale mohl bych si nějak upravit tu citlivost toho Eikoku, nebo možná si na to zvyknu, já nevím. Hohoho, to se mně líbí. To se mně líbí. Eikok zatím vede. Výborně. Ale no tak, ale tak dobrý, aspoň jsem dal 2 killy, no. To se s předchozím videem absolutně nedá srovnat. ale ne. Nice. Parádičke. To bylo ještě štěstí, že netrefil rukojmí. Taková pitomá hra a jak vám to udělá radost? Neuvěřitelné. Pane démone, zkusíme si to opět. My dva spolu, jo, pane démone, my dva spolu. Já za vás a vy za mě. Ale no tak, ještě by to chtělo někoho odhalit. Jenom dva týpci, to je málo. Dobrý den. A už se nám to tady kupí. Řekni mi, že poslední bude kavéra. Bezpečně poslední bude kavérka. No. Ne, kavérku už máme označenou. Aha, to jsem blbec. To jsem blbec. A nevšiml si toho. Ale oni jsou taky magoři teda. Ach jo. Oj. No proto. Op 4, last operator standing. Ale no tak. I'll find you and end you. I see you. No ty kokosem. Tak to je špatné. Yes! Výborně! Gratuluju. Dámy a pánové, vidíte? Nakonec, nemýlil jsem se. Říkal jsem vám, sliboval jsem vám, že příští díly už budou lepší. Netušil jsem sice, že hned ten další, ale je tomu tak. Děkuju moc za sledování, děkuju moc za podporu. A my se uvidíme zase příště u další R6, která mě začíná čím dál více bavit a začínám se opět do toho dostávat. Do té doby, ahoj!